Přece tudy. Teď je to jasný, že je ten poplav v Aztéckém pralese. Já z toho neusnu. Randy, jsi doma? Byl seš paráda, ahoj? Ale ty jsi našel dole u řeky, jsem mu dal mapy. Ukáž? Tady má pirátská mapa. Myslíš, že to spolu nějak souvisí? No určitě to spolu souvisí, se podívej na tu podobnost. Tak to musíme dát nějak dohromady. No jasně, jdem na to. Dobře. Tak, jak myslíš, že to bude? Hele. Kurva. Co třeba takhle? Tak. Takhle to určitě nebude, co na to podívej, to jinak, počkej. To je pravda. Takhle bych to dal, jo, tohle takhle, no. Co myslíš? No, ale to je ono. Tady je, vychází tu poklad snů. To je paráda, máme to, Randy, přišli jsme na to, teď už jenom stačí najít Aztécké pobřeží. Mám to nehodí. To měl být efekt, jako. To nebeská, to To je efekt. měla být, Já jich zkusím jo. ta dortová měla být taková tak. Starý. Já jsem to s váma nezačala. Super skopky. Tak si představte, že ty svým prskavkou to dělají sami. Tak já si to docela představuju. Já... Představujte si, jak prskají prskavky a dostáváte se do roku 1577. Kde seš tu stojí? Prej 10 sekund. Bacha, chráme. Jedou. Proboha, jaký kde to jsme? My jsme na moři. Já netuším, jak jsme se sem dostali. Jak se to mohlo stát? A kde máme ten dopis? Co to tady vidím? Tady je ten dopis. Aha, je tady. Je tam? Není tam. Tady měl být. Jo, tady je. Ano, no máme. Nacházíme se na širém moři. To jsme si asi nevšimli, tyjo. Co je tam dál? Díky! Díky vaší zvídavosti a toho, že se nám podařilo rozluštit hlavolam aztéckého pokladu, jste tady? Jáchyme, já jsem si myslel, že je to Aztécké pobřeží. Vzhledem k té severní šířce a východní délce. Prosím mě zadrž, je tady ještě něco dále, jo? Nacházíte se v roce 1577 a stali se z vás piráti. Ty vypadáš úplně jako Francis Drake? No a ty jako Jack Sparrow? No tak to je hustý. Teď můžete dokončit a najít poklad díky přiložené mapě, díky které se v 15. století všichni piráti navzájem povraždili. To je nesmysl. Vůbec. Se nám nemůže stát. I vás kouzlo mocného bohatství dovede k rozepři a možné smrti kvůli pokladu. Jako všechny před vámi. To je nesmysl, to se nás netýká. V žádném případě, my jsme spolu vyrůstali takhle. Přesně tak. Nejlepší kamarádi od jak živa, jako. Nesmysl. No, vůbec ne. Takže bychom šli na pevninu. Půjde. No tak jdem. Loď, ty. Lakomická možná. Tak musíme rozložit mapu a víme, kam jdeme, ne? Podíváme se. Mrkne mapu, ale. Takže myslíš, že jsme? Podle té mapy jsme v tomto bodě. Jsi si jistý? Jo. A kam podle tebe máme jít teda? Podle mě bychom se měli vydat touhle cestou. Co na tuhle cestou? Jo. No tak jdem, když myslíš. Tak bez problémů. Jdem na to, jdem na to. Já musíme prosekat, když ten prales jako seká. Když Jáchyme, počkej, mě se to nezdá. Prosím tě. Opravdu se nám tu nemůže nic stát? A co by jí tady mohlo ublížit? Tady palma, tamhle palma, všude palmy. Já nevím. Ježišmarja! Horové.
Ježišmarja, kanibál! Pozor! Ne, já musím srandu. Tak to mi nedělej, to mi nedělej. Já musím dát, že si takový strašný dělat. Co, neboj se, to jdeme. Jáchyme, počkej. Přece jenom si myslím, že bychom se měli vrátit a zkusit jinou cestu. Víš, kolik už jsme to ušli? To vůbec nebudu se vracet, půjdeme prostě tady okolo a uvidíme, kam dojdeme, ne? No tak dobrá. Víš, jak to tam máš dneska? Ty zase byl na baru, penáky. Co to vidím? Není to! Je to! Že jo, ta značka! Z té mapy! Je tak? To je ono, ještě mrknu na mapu, vůbec to sedí. Podle té mapy, tohle by měl být ten poklad. Tak to je paráda, jak ho vyhrabem, ne? Jdeme na to. No jasně. To je ono. To je ono! Jo! Našli jsme teďka to! jsme bohatí! Haťa paťa, budem pěkně ve vátě! Haťa paťa, tak to otevřeme. Jasně. No jde na to, ale. Počkej. Co? Neměli bychom to otevřít. Proč ne? Víš, co stálo v tom dopise? Čertu s dopisem, to otevřít. Víš, kolik tam bude zlata? No tak, V té obrovský bedně. cože jo? Tak to otevřeme. No, otevři to rychle, rychle. Na 3. 1, 2, 3. Teď! Je tam jenom jedna mince. A sakra. Myslím, že by to zlato mělo patřit mně. Já jsem přece našel cestu. To sice jo, ale kdo přines tu mapu, díky který jsme tady? Aha, takže ten megální poklad bych měl mít já. Vance! Tak pojď. Poklad je můj! Ležte. Ještě chvíli. Ne, už mi dobře prskavky. Dobrý. Tak já jsem potom pokladu. Představte si efekt, jako jo. Efekt David Skoří. Ohnivý efekt. Kada mi nespal se pozor. Jak ten papoušek schovaný? To byl sen, co? Díky bohu! Byl to jen sen. Randy, jsi doma? Seš, paráda, ahoj, čemu jsi se našel dole u řeky, když se vítám oky? To je tajná pirátská mapa. A do prdele.